dva, které momentálně jakoby prostě máte vždycky nějaký stánek a vy ten stánek furt upgradeujete, pak do něj hodíte nějakýho manažera a v podstatě ten manažer za vás pracuje a furt vám vydělává peníze a v podstatě vy takhle vyděláváte furt a víc peníze, až potom prostě kupujete nějaký další jiný stánky, jako třeba tady nějaký obchody, prostě třeba pekárnu, pizzery, jo, prostě tady už mám dokonce i burgerárnu, nebo tady mám dokonce i nějakou továrnu, jo, což jsme minulé možná ani neudělali, já jsem spíš chtěl pro dnešek to, aby jsme si teda mohli konečně udělat nějaký ten Rebirth. Takže dneska se konečně lidi podíváme na Rebirth. Díky bohu za to, že se konečně můžeme podívat. Tady máme dokonce i Petříka. Hej, nazdar, kámo. A v podstatě, ještě vám si můžu říct, že proč mám Skeletona. Jo, prostě byl za 250 Robuxů, tak jsem si ho koupil. Prostě se mi líbila tady tohleta blbost, tak jsem si řekl, hej, prostě já si to koupím a budu mít takhle Skeletona. No jo, ale už tady Petřík momentálně úplně chytá výtlem, vy to tam momentálně nevidíte, protože tam máme webku momentálně, ale on tam momentálně chytá výtlem v chatu, tak koukám. Takže, já mám nějaký píšně něco. Mě škoda, že nejsou vidět jakoby chaty, co mu tady jako napíšete. Hej, ten skvělý, no. Je to prostě best. No nicméně, dneska půjdeme teda na Revert a budeme si moc upgradenout náš jeden obchod na zlatý obchod, což je pecka. A v podstatě to, že když budete mít zlatý obchod, je to momentálně nějaká, to si ještě teda Revertnu rychle, aby jsme to teda měli hned na začátek. Tak, máme Revert, super. Tím, že prostě dostaneme ten zlatý obchod, tak my za něj budeme dostávat ještě víc prostě, což je hrozná pecka. To je prostě pecka. Teď my s tím budeme klikat ten work, aby jsme si vybrali nějaký ty peníze. Nebo aby jsme měli prostě nějaký prachy, že jo? Na začátek. Já si teda hodím ten gold, co? Badge, shop a teď musím jít do tohle. A za jednu tuhletu můžeme mít golden hot dog. Takže pecka, koupíme si to. Máme zlatý hotdogový stánek, máme zlatý. Takže pecka, teďko by nám to mělo daleko víc vydělávat. OK, vydělává to 18 na level 6, což je docela dost, abych se přiznal. Což teda, to máme 48 za jedno. To je velká pecka, ty krása, tak tu budeme dostávat do ale hodně prachu z toho, si myslím. No, já si myslím, že je asi nejvyšší čas, aby jsme tomu koupili nějakého toho manažera, i když teda momentálně jakože nevím, kolik on ten manažer stojí, takže počkejte, tady já si oddálím, aby jsem tam k tomu přímo nemusel chodit. Aha, you can afford that, takže si ještě nemůžeme dovolit. No je to pěkně na prd. A dobrý. A už můžeme mít manažera. Tak, máme manažera, pecka, už teďko pracuje za nás. No, a samozřejmě lidi, na začátek ještě bych měl taky říct, že pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like. Kdyby se vám video líbilo a chtěli byste další díl, tak mi to napište do komentářů, protože mě ta minihra baví, to je takový ten klasický klikací, a tady už dvě věci můžu koupit, takový ten klasický kliker, kde vy v podstatě musíte furt klikat a kupovat si nové věci, upgradeovat pořád, což je prostě pro mě hrozná pecka, mi se to hrozně líbí. Takže jestli se vám to bude líbit, můžete dát samozřejmě hodně like, jak jsem říkal. Kdyby tady bylo 300 lajků, bylo by to vážně pecka a bude určitě další díl. No, takže asi tak. Jinak lidi chtěli vám říct, že tady momentálně i proběhl update, kdy momentálně přidali teda cestu na měsíc. Na měsíc evidentně můžete taky potom teda kupovat nějaký věci, což bude podle mě jako pecka, si myslím. A teď už můžeme koupit workera. A ten další, kolik tomu worka manažera, kolik stojí ten další manažer? 100 tisíc, OK. 100 táců, dobře no. Tak dobře no. Proč ne? My budeme vydělávat víc, ale já si myslím, že na 100%, až já tady upgradeu totálně, tak na 100% budeme vydělávat víc. Týká se 4,5 za jedno. To je pecka. To je luxus, si myslím, ten začátek. Teď ale bychom samozřejmě mohli to taky víc upgradenout, aby jsme z toho měli víc peněz. Hla, už to vyděláváme daleko víc, ty kráso, 300. Ty kráso, za 300, ale to jede jak svin, vidíte to? Mám tady už stay level během chviličky. A vyděláváme ty, hej, a těch prachů vyděláváme jako, nechci být prostě. Hej, a jako pecka je to. Fakt jako, já jdu koupit toho manažera, protože já jen během chvilky to tam momentálně jako dojdu, no. Hele, já už mám 100 táců, takže já toho manažera takhle na dálku koupím, nebudu docházet přímo k tomu, protože to je pro mě zbytečná cesta. Já v té rovnou koupím takhle tuhle tu pizzerii. Mně se vždycky hrozně líbí, třeba těch klikačkách nebo těch
ťukačkách, já to vždycky nejvíc hraju na mobilu, tak v podstatě mně se na tom hrozně nejvíc líbí to, že když dáte ten reverse, tak to máte potom daleko, ale daleko všechno víc rychlejc, protože já nevím, mně se to hrozně líbí, já nevím, jestli mi to vždycky víc baví. Mě to vždycky víc baví potom, já nevím. Takže asi tak. Takže napište do komentářů, hodně lidí mi minule z vás psalo, že v podstatě ty hry taky hrajete na mobilu. A že vás v podstatě ty klikačky taky baví. Já se jim vám ani nedivím, mě tyhle ty hry taky baví. Hrozně mi baví. A já se mě nevím, kolik já můžu dostat, nebo za kolik mě stojí ten manažer na tom, na té pizzerii. Kolik to stojí? Možná tak 500 táců si myslím, že to bude stát. Tyka, já jsem v tom videjku, že ten milion získáme během pár sekund, nebo během pár minut. Já nemám ani 10 minut z videjka, už tady máme za chviličku milion. Čiště na to, já už mám skoro 400 táců. Podle mě to bude tady tímhle tím zlatým, co jsme si koupili, na 100%. OK, hele, 500 táců tam je. 1 200 000 stojí teda, nebo jsem chtěl jít tady k němu. 1 200 000 stojí momentálně, další manažer, takže to bude fakt jako chvilku trvat asi. Ale nevadí, já věřím v to, že momentálně teda jako to dáme, tak už dáme momentálně work, aby jsme samozřejmě už tady mohli pracovat, takže dostáváme 450 na jeden, jo, hej. Pecka, ne, fakt pecka, ok, teď to taky upgradenem. Co to nejvíc jde? Teď budeme mít, hele, 130. level. Počkej, hele, já to ještě upgradenu. Já jsem si říkal, proč na to nemám, sakra. Ok, 414 z toho dostáváme, což se asi rád. Tak, a jeho 500 táců, cože? What? Jo, to je z tohohle. Já si říkám, sakra, proč jsem z toho dostal tolik. Aha, 1,1 milionu. Hej lidi, takže dobře. Já už jdu momentálně pro toho manažera, protože tohle není normální. Jak to, že z toho dostávám tolik prachu? Já to nechápu, že je takhle rychlý. Bo, jako já nevím, mně přijde, že to fakt dneska jde hrozně rychle. To není, oproti minulýmu videjku, fakt to nám jde hrozně rychle. Kolik stojí další Rebirth? 20 bilionů. No, ale businesses will produce 3x more money. Jasně, takže v podstatě my momentálně generujeme 2x víc peněz. No, tak to mi, že už to momentálně dává se dohromady, už tím pádem chápu. A já jsem rád. Jako v podstatě během chvilky dostaneme totálně hromadu prachu, jo. To je pecka. Já jsem hrozně rád. Tím pádem, vím, že ten Felix Váček, který ho tady mám taky mám dále přidanýho, tak on mi doporučoval, abych si všechno vylepšil na level 100, že potom to všechno jde hrozně rychle a je to velká potom sranda, protože to je jako prostě daleko víc vás to baví. Takže já si asi vrtně asi dneska ještě upgradenu, nebo pokusím se o to, upgradenout si všechno na level 100, abych samozřejmě prostě to měl hrozně rychlý, aby jsme vydělávali hromadu prachu. Já už mám dále, můžu koupit třeba tohleto, že jo, jsem se to ani nevšiml. Kolik si myslím? Myslím si, že na tohle to bude stát manažer tak za 2 miliony, 2,5, 3? Kolik tam je? 10 milionů, aha, tak ne, no, tak za 10 milionů stojí teda další manažer. A tak nevadí, já si myslím, že to dneska dáme. To byla pev. Pojde, ty kraso, dostaneme se klidně i dál, tady to teda koupit ještě nemůžu, což je škoda, ale hele, čuž to já to, já už tady upgradenu, dostaneme z toho 5 milionů teďko, jak se to dělá, ty kraso, no tak to ne lidi, hele, já už můžu upgradenu znovu, kolik dostane, 7,2, ježiši Kriste, tolik prachu, hele, 9 milionů, takže já v podstatě, až se mi tohoto dodělá, což bude během chviličky, tak já můžu koupit toho manažera. Hele, pecka. Pecka je to. Já má fakt čumem. Tady to taky můžu upgradenout, dostanu z toho, no ne, 1,3, takže ještě upgradenu tady to a já už jdu pro toho manažera. Pecka. Já čumem, jak to jde dneska rychle, já jsem hrozně rád. Musím říct, že na začátek to bylo hrozně těžký, Felixaček mi říkal, že ten Rebirth on dělal snad 2 dny. A já jsem ho udělal za taky v podstatě 2 dny, když teda dneska jsem nejvíc jako momentálně tady na ty týmy hrál. Ale nevadí. Ale počkáme všech chviličku, počkáme si zajít, dokud to nezískáme ty prachy, ale podle mě během chvilky to dostaneme. Takže jako ta hra je celkem těžká, jo, na začátek. Ale potom, když vy získáte ten první Rebirth, tak v podstatě vám to jde daleko rychlejc, ale už mám toho manažera pecka. Pak to jde daleko rychlejc, prostě mě přijde, já nevím. Já jsem jako samozřejmě rád, ale hej, to je pecka, hrozně se mi to teďko líbí, tady dostáváme teda 414,
Já to teďko zase, dobrý, pětistovku máme. Za sekundu v podstatě ani ne. Za 0,13 sekundy získáme pětistovku. Au. Fakt, jako je to pecka. To je pecka lidí, hele, to je to třeba upgradenem. 8. level. A 14 milionů z toho dostaneme, jo? Hele, a zrovna 14 milionů potřebujeme, na aby jsme si mohli koupit tady tohleto. Ježiši, miluju to! Ty kráso, OK. Hele, čeká, ještě můžu upgradeovat za chviličku toho, co budeme mít level 20. Možná půjdeme level upload tady tyhle ty věci. Abych měl tady teda konečně ten level 100. Tady bych měl level 100, takže počkejte, já jsou aspoň level 50, abych tady měl. 46, 7, 50. Dobrý, teďko to pojede rychlejc ještě, to už jsem rád. Tady máme level 20, takže na 25. levelu to pojede rychlejc, což jsem taky rád. Takže to máme v pohodě. A tady to domečko dojede, takže já budu moc koupit tady tuhle tu věcičku. Už mám asi milion. Ty jo, ty peníze teďko jdou fakt rychle, čiště to. Wow. Možná teďka jsem si uvědomil, že u toho minulého videjka byste tam měli asi přes ty peníze webku, co? Tak já vám to dám tady dolů, jo? Tady do tohohle místa vám dám tu webku, takže vy možná uvidíte i to, co ten Petřík momentálně předtím psal. No nevadí. Hele, už jsem si koupil burgery, takže jdeme momentálně tady klikat, aby jsme to samozřejmě mohli dát. Když koukám teda production time 6 minut. Mám to jako 6 minut čekat, nebo co jako? Tak jako já si myslím, že asi 6 minut přímo čekat jako nebudem. Tady bychom možná mohli to level upnout a získáme z toho 19 mega, dobře. To je pecka. Kolik to stojí tady to? 179, jo. No, jako takhle. Asi dneska ten druhý rebirth určitě nedáme, protože přece jenom myslím si, že určitě ten jeden rebirth bude minimálně tu hodinu třeba trvat. Což si v tom videíku fakt jako nedáme, jako kam, že budu, kde stojí 100 milionů. Když teda jako ty prachy jedou hrozně rychle, jo. To neříkám, že ne. Ale já nevím, myslím si, že to dneska asi nedáme. Fakt jako, já nechci dělat nějaký extra dlouhý videjko, takže hej, asi to dneska nedáme. Ale nevadí, co se dá dělat. V příštím videjku bychom si tady dali zase další rebirth a třeba bychom si upgradeli prostě, nebo že bychom si ten rebirth nedávali a spíš bychom si, počkejte, já si jich schválně kouknu. Získáme teda třikrát more money, ale získáme podle mě jenom jednu hvězdičku, nebo hvězdičku, jednu korunku si myslím. Což je pěkně jako na prd, ale co se dá jako dělat, no. No, asi to řešit jako nebudu, no. Dobrý, tak jdeme upgradeovat dál. Teď to teda upgradenu na level 2, dostaneme 145 milionů, to je pecka. I když teda jako, hej, další upgrade, 67 milionů. Oh. Možná kdybychom to upgradeli dřív, tak možná se to stejně nedojede. Protože to je trošičku jako i problém tady to, že vy když si to upgradenete, třeba na ten level 25 a chcete, aby se to rozjelo trošičku rychlejc, tak vy stejně musíte počkat, než vám dojede tady ten jeden a pak to teprve jde rychlejc, což mě teda celkem jako docela doštve, protože kdybyste si dojeli level upli na 25. level a snížil by se vám právě o to ten čas, tak by to bylo lepší, ale takhle to nefunguje, což je pěkný nápad, no nevadí. Takže tohoto ještě upgradenem, dej bych mu dát level 25, koukám. To by se možná mohlo dát, když teďko dám ten milion. To bude pecka, hele. Šup. 22, 23, 24, 25, pecka. Takže za 12 sekund bychom měli získat potom 3,8 milionů. No, nice. Ty jo, peč, šumem. Aha, teď máme dvodesátý level. Počkám si, až tady mu dá teďko tady to dojede, abych sem z toho měl prachy. Kolik dostu teďko tady? 460 tisíc, no dobře, to je v pohodě. To je v pohodě, pecka. Ale 8 milionů mám, takže berem to tady rychle a upgradení to. Dobrý. Tady mám level 50, level 31, tak to bychom potom nedali, no. Jo, teďko vám řeknu, teďko si to právě hrozně zpomalilo. Ze začátku je to hrozně rychlý, ale teďko mi to přijde, že to zpomalilo. A je teďko hrozně pomalý, ale nevadí, no. Jinak bych vám teda chtěl říct, jak jsem říkal na začátku, ještě tady, že tady přijde teda ten upgrade, nebo update, na právě na tu, na to, na ten měsíc. A takže se momentálně můžete dostat na měsíc za 100 trilionů. Což je v podstatě, vy musíte mít 10 bilionů na to, abyste mohli, no 20 teď momentálně já, bilionů na to, abyste mohli dát rebirth. Víte, že vy potřebujete právě
100 trilionů, což je v podstatě, no jeden trilion je tady 1000 bilionů. Je to hrozná částka, jo, takže jednak se tam prostě nedostanu, ale věřte tomu, že já se budu snažit v to, aby jsem se tam teda jako mohl dostat. Jo. Třeba Petřík, ten má 22 libertů, ale už se mu dále může teda dostat na ten měsíc. Takže věřím v to, že potom jakoby, jak budeme mít prostě třeba takový ten 10., 15. Rebirth, až já ho udělám asi v pozadí, tak na 100% prostě budu se tam moc kouknout a určitě vám udělám to videjko, jo. To se jako nebojte. Hala, nebo 10 levelů to můžeme zase upgradenout. Dokonce videjka bych chtěl tady to dát na level 100. Věříte mi? Že bych to dal? Věříte mi, že to dám? Protože... myslím, že bych to mohl dát, hej. Jestli jinak, tak to bude na prd, jo. Hej, já už mám, takových milionů mám, ty krása, fakt jako čum. Teď to si 13 milionů za jeden, si myslím, že asi tím pádem nedám. Asi nedáme. Koukám, že tady už to budeme mít během chvilky. To je hrozný. Já spíš budu upgradeovat teďko tady to, aby jsme z toho získali co nejvíc peněz, když to teďko dojede. Až budu teďko těch 19 mega, tak to tam dám. Protože to se určitě teďko bude hodit. OK, hele, level up, pecka, 90 milionů z toho získáme a další level up je za 21 mega. Jo. Jo, dobře, no a teď já myslím, že asi ten další level up nezískáme, protože hej, mám 10 mega, to, no takhle, možná bych těch 10 mega mohl stihnout ještě nabrat, prosím. Pojďme, kdyby se upgradelo rychle, to se nedá. Lidi, to se nedá, to nestihnu. Schválně, budeme spamovat jedničku, tady to je ten jedničku, no, prostě ten jedenkrát level. Dáme to, pojď, ještě kousek, jestli je to tam, kolik dostaneme, 112 milionů. Počkej si, ale no, tak to stejně neudělám tady to. Tak nic, no, ale vadí, no, ale to sradí. Ještě se tu level upnul. Yes! Pecka, počkej, a kolik že stojí ten manager, 100 mega? Já mám dojem, že 100 mega on stojí momentálně, počkej. Jo, můžeme koupit, koupil jsem ho, pecka. Máme tím pár manažera tady k tomhletý burgerárně a... Je to v pohodě, teďka už možná musím šetřit jenom na tuhle budovu, tohoto asi budovu nedám, protože to je 25 a to mi přijde zbytečný do toho utrácet prachy. A to budeme asi potom dělat někdy, ale počkej, to je za 2,1 bilionu? To já jsem ani nevěděl, že to tady je za 2,1 bilionu, já jsem si myslel, že to je dražší. No, tak to koupím potom, no. Nevadí, to jsem nekoupil ani minule. Nevadí, OK, no. Lidi, já myslím, že pro toto videjko dobré asi stačí, že jsme udělali celkem zase velký pokrok. Máme teda dvakrát tolik víc peněz se nám vytváří teda. A v příštím videjku já se asi ozvu, až momentálně budu mít dostatek těch rebirthů, těch korunek, na to, aby jsem si teda udělal další zlatý obchod, protože vám budu chtít samozřejmě ukázat, jak mi to jede rychle. A až budu mít prostě zlatý obchod, tak to bude prostě větší sranda zase, no. Takže jo, mějte se, uvidíme se někdy příště a zatím. Čus!